Tak krásný večer vám všem, já vás zdravím u pátého setkání u našich čtvrtečních dýchánků. Dneska to bude opravdu very special, velmi, velmi speciální setkání, protože bude docházet k lámání chleba u toho, co vše je možné skrze vlastní dech ve svém životě změnit. A rozhodně to dneska nebude o meditaci a relaxaci, ale bude to o funkčnosti, o chemických reakcích, o hloubce dopadu vlastního dechu na náš organismus jako celek, o hloubce chemických reakcí a jejich schopnosti zvrátit pro naši mysl nezvratitelné věci, a uchopit vlastní dech jako nejlepší, nejtrvalejší, hodnotný nástroj svého života, který mám. A taky se dneska dozvíte, proč. Ze spousty důvodů je toto vysílání opravdu průlomové nejenom pro ty, kteří mají problémy s dechem, ale i pro ty, kteří si nejsou ani vědomi toho, jak moc mají vlastně v životě problém, a to díky tomu, že blbě dýchají. Ne, že prostě jako tomu nevěnují pozornost, ale že z hlediska funkčnosti je to úplně mimo limity jejich organismu a ničí je to z hlediska chemických reakcí, aniž by si to uvědomovali, a přisuzují to pořád něčemu zvnějšku. Takže já vás tady vítám, můžeme se pozdravit. Krásný večer ještě jednou všem. Mé jméno, než tady všichni tak nějak přijdete, je Rostislav Václavek. Jsem certifikovaný instruktor metodiky zdravého dýchání Buteyko pro astmatiky, alergiky a lidi dušné, pro lidi, kteří mají problémy s dechovým vzorcem a prostě jednoduše jim dech nedělá úplně v životě radost. Dále jsem master instructor systému Oxygen Advantage, systému pro funkční dýchání pro sportovce, atlety, prostě jednoduše běžce, všechny ty, kteří lidi aktivní, kteří se věnují tomu životu tak nějak aktivněji. Jsem zakladatelem holistického přístupu k sobě, projektu pěti pilířů zdraví skrze zdravé a funkční dýchání, otužování, mentální pohodu, práci s tělem, fyzické zdraví tedy a vyváženou stravou. Takže vás tady vítám všechny na našem setkání u dechu již po páté a věřím, že to bude dneska velmi, velmi přínosné pro všechny zúčastněné. Když začnu, tak je nutno začít, dneska to bude tak jako na ferovku, napřímo, prostě úplně jako bomby, někomu se to možná nebude líbit úplně, co budu říkat, protože to bude narážet vlastně na takové jako různé programy naší mysli, ale bez toho zvědomění nedojde vlastně ke změně. Takže nejprve, všechno v životě začíná u dechu. Váš život začíná u dechu. Váš srdeční tep je spojený s dechem. Čím více nadechnu, tak se mi zvýší srdeční frekvence. Čím se prodlouží výdech, tak se snižuje srdeční tep. Jestliže správně dýchám, ovlivňuju kvalitu mého trávení, peristaltiky, stavu mého mikrobiomu, protože masíruju krásně 22 000krát za den oblast orgánovou. Jestliže si uvědomím, že určitá míra dýchání, respektive přemíra, může způsobit přemíru stresu v našem organismu, tedy ovlivňuje naši endokrinní soustavu, tedy naše hormony. A místo toho, abych v té krvi, která mi protíká 125 000 km kapilár a tvoří takové moře buď pohody nebo moře stresu, vtíkající do všech orgánů těla, do všech tkání, do mozku, prostě všude, v určité kvalitě je ovlivňuje nebo v určité kvalitě destruuje, tak si musíme uvědomit, že jestliže krev je ten nositel té informace do těch orgánů a buď tedy obohacuje svou kvalitou nebo znehodnocuje svou kvalitou a funkčnost těch orgánů, a tu krev a její stav a srdce ovlivňuje dech a samozřejmě taky hormony v té krvi, jestli prostě tam je přemíra stresu, tedy hormonu kortizolu, který zastavuje metabolismus, zastavuje imunitu. A toto vše si dám dohromady
A spojím si prostě třeba i s kvalitou svého spánku. A tam si vlastně řeknu, že aha, to by taky jako mohlo vlastně ovlivňovat dech. Jo, taky to ovlivňuje dech. No a pak bych si mohl říct, že třeba by mi mohl dech jako pomoct i jako k tomu, abych se mohl lépe soustředit. A všechno tady toto má na svědomí dýchání. Bohužel se dostává dechu jako nejdůležitější součásti našeho života, pozornosti pouze v určité duchovní sféře nebo sféře, řekněme, odpočinkové, relaxační, meditativní. A velmi málo lidí se zabývá dechem funkčně, dechem chemicky, dechem opravdu ve smyslu chemických reakcí a průkazných, naprosto jednoduchých principů a postupů a procesů v těle, díky kterým mohu zvrátit pro mou mysl ještě jedno nezvratitelné věci. To, co si dneska budeme vysvětlovat za chvíli, se nebude týkat jenom astmatiků, alergiků, lidí dušných, bude se to týkat všech ve smyslu schopnosti ovlivnit skrze vlastní dech kvalitu svého života, kvalitu svého spánku, kvalitu své únavy nebo stresu, respektive toho, abych jí měl méně té únavy, tedy více energie, abych měl méně stresu, tedy více pohody. A samozřejmě taky to, jaký mám v těle tlak, že jo, a všichni řeší, že mám vysoký tlak nebo mám nízký tlak. Proč to tak je? Nikdo nemá jako ponětí o tom, že to může mít jako souvis s tím, jak dýchám. Prostě dýchám, ne? Jako dýchám, tak jak mám dýchat, tak dýchám jako tak nosem, že se jako dýchá. To je zdravé, že? Tak to jako jsme už slyšeli, tak co tam máš dál? Nosem, když budu dýchat takhle, tak si nijak nepomůžu. Je to stejná hyperventilace jako dýchání ústy a nic to neřeší. Takže to, co budeme dneska řešit, to, co já vám za chvíli dám jako možnost využít ve svých vlastních životech, protože nechci, abychom se dostávali do toho, jak se vlastně ve většině skupin a různých vlastně komunit pořád diskutuje a řeší. Furt dokola se něco diskutuje a řeší, ale nic se nevyřeší, protože se o tom jenom mele. A ti lidi prostě jenom sedí a čučí a poslouchají a potom ve výsledku nic neudělají. A ta přemíra informací jim zahlcuje jejich život a bez vlastní aplikace vlastně tam nevzniká prostor pro vlastní tělo. Proto se začněte zabývat opravdu vlastním tělem, jeho hodnotou, jeho možnostmi a jeho schopnostmi něco změnit. Tedy to, co jsem říkal na začátku, že se nám možná nebude líbit, tak prostě a jednoduše astma, alergie, jakékoliv další projevy toho, v jakém stavu je to tělo, není zásluha nikoho jiného než mne samotného. Nemá na to nikdo žádný jiný vliv, než já samotný a moje práce se svým vlastním tělem, že jsem po určitou dobu chování k sobě nějak docílil stavu, v kterém se nacházím. Tak to prostě a jednoduše je. A pokud to nepřijmu a budu hledat výmluvy, že to je genetické, že to měla babička, tak to mám taky, že prostě jako jsem měl těžké dětství, že jsem měl to a to a to, tak se nikam nedostanete a nepochopili jste podstatu. Je úplně zbytečné se bavit o jakýchkoliv technikách, je úplně zbytečné prostě si kupovat jakékoliv produkty a nesmysly, které by vám mohly pomoci. Samozřejmě nepomůže, že z nějšku jako víme, že jako nepomáhá nic, jako z logiky věci ani nemůže, trvale. Tak pokud vlastně v tom životě nepřevezmete zodpovědnost za sebe sama, neuděje se nic. Takže první krok, přestaňme být obětmi a staňme se tvůrci vlastní kvality života, převezměme to pomyslné žezlo a začněme prostě si všímat toho, že i něco jako automat, který prostě my jako vůbec tomu jako nevěnujeme žádnou pozornost, může přinést, a ne že může, ale on přináší neuvěřitelné spektrum možností, jak změnit kvalitu života. A to je náš dech. A začneme jednoduše takto. Já vám tady sdílnu první slide. Fakta o nádechu a výdechu, fakta o dýchání jsou jednoduchá. Každý den se nadechneme
22 tisíckrát. 22 tisíckrát. Je to z nějakého důvodu tolik. A z nějakého důvodu ten vliv asi na ten organismus tím pádem bude daleko větší, než když se třikrát najím nebo 10krát napiju. Za 365 dní v roce je to 8 milionů nádechů a při 80 letech je to zhruba 640 milionů nádechů za život. Toto všechno by nebylo až tak důležité, kdyby každý ten nádech nebyl v určité kvalitě a v určité hodnotě toho, co nám může přinést nebo odebrat. Jestliže pochopím, že já 22 tisíckrát za den udělám něco blbě, tak to asi bude mít nějakou míru vlivu na moje zdraví, asi daleko více, než když něco udělám blbě třikrát za den, jakože se prostě najím něčeho jako jinak, než bych měl. Takže jestliže uchopím, že jednotka dechu, tedy nádech a výdech, to jsou ty dvě části, které máme, mi může svou funkční nebo dysfunkční rovinou přinést buď funkční nebo dysfunkční stav organismu, a to v hodnotě 22 tisíc denně, tak potom připustím pro moji mysl možnost, že můžu něco změnit. Že můžu nějakým způsobem to tělo ovlivnit úplně v jiné sféře, než je běžné. A vracím se k tomu jídlu a pití a dechu. A to v rovině této. Jestliže já si uvědomím, že budu dýchat nadměrně, což u astmatu, alergií, dušnosti a u 90% lidí je běžný stav, že dýchají prostě hyperventilačně, tak vím, že nadměrný příjem jídla či tekutin je prostě blbě. To vím, že jo. No? Vím, že prostě když se přežeru, tak prostě jako mi asi z toho jako nebude jako nic jako úplně dobrého. Vím, že když prostě jako budu třeba pít hodně sladkých jako věcí, tak asi taky jako to nebude úplně OK. Stejně jako když prostě se přepiju vody, taky to není úplně dobré. A jsou na to studie, kdy vlastně přes přílišný příjem vody není nic ideálního pro tělo. No a co nadměrné dýchání? Co tady s tímto je možné udělat, když normální dýchání je zhruba o 0,5 litru na jeden nádech? Když dýchám zhruba 8 až 12 krát za minutu, tak se jedná o 4 až 6 litrů za minutu. Jo, to je, říkáme tomu, jako normální člověk, jo, běžný vlastně průměrný člověk, ten, který neexistuje. A teďka ten for, jo? Takže přemýšlejte se mnou. Logika. Všichni téměř doktoři, všichni trenéři a různí další jako specialisti říkají, že hluboké dýchání je to nejlepší, co můžete udělat. Takže bude, dýchejte zhluboka. To vám prostě pomůže, to vám prospěje. Jo? Tak pokud já budu potřebovat uklidnit a sepnout parasympatikus, tak ano, výdechová část spouští, že jo, relaxační část nervového systému, tedy parasympatikus, ano, při určitých dechových technikách krátkodobě uvede prostě do klidu, v pohodě. Problém. Kdyby ale dechový vzorec, teď se nebavíme o krátkodobém působení, ale o dýchání 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Furt, to, co děláte pořád. Proto se tím dýcháním, které budeme řešit, nemusíte nějakým způsobem ovlivňovat ve smyslu času, říct, jako já mám dvě děcka, musím prostě do obchodu, tam musím prostě do roboty, není možné prostě jako na to najít čas, jako jde ještě nějaké dýchání, jako se posral v kyně, jo, prostě to nejde. Takže to není o tom, protože dýchat stejně musíte, protože jinak jako umřete, jo. Takže vy si jenom začnete v tom životě dýchat funkčně. Začnete pozorovat to, když začnete dýchat blbě. A to vás povede k tomu, že změníte naprosto úplně a z logiky věci veškeré atributy toho, ať už únavu, ať už spánek, ať už srdeční tep, ať už míru stresu a spoustu dalších elementů, včetně toho, o čem se tady dneska bavíme, a to je astma, alergie a dušnost. A to tak, že pokud, sdílnu, by byla pravda, že hluboké dýchání je ta cesta, tak alergici, kteří mají největší množství a astmatici, kteří mají největší množství přijímutého kyslíku,
protože dýchají samozřejmě daleko vícekrát za minutu, tak by byli nejzdravější lidi světa. V případě, že by byla pravda, že hluboké dýchání je zdravé a je prospěšné a pomůže vám, tak astmatik, který oproti tomu běžnému člověku, které jsme měli tady před chvílí, který měl nějakých 6 litrů za minutu, tak astmatik má 13 až 15 litrů za minutu díky tomu, jak moc a rychle a frekvenčně vlastně úplně jinak dýchá. A když jste v panice nebo v astmatickém záchvatu, to máte až 20 až 30 litrů za minutu. To znamená, v kyslíku a jeho množství zvenčí asi úplně ta změna nebude. Tam asi ten fór jako prostě jako toho zdraví asi spočívat úplně nebude. Celá logika věci. A proto mě to tak začalo zajímat, protože prostě to, co se začalo dít v mém životě, bylo neskutečné a proto prostě hloubka chemických reakcí těla skrze něco tak jednoduchého, tak triviálního, jako je vlastní dech, a proto tomu nikdo nevěnuje pozornost. Proto prostě to nikoho nezajímá, protože přece to musí být složitější. Ta mysl si prostě to ego si musí hledat, prostě ty složité postupy, ještě to koupit a tam jako technologii najít a nějakou aplikaci a ještě prostě jako tam nějak, jako nějaký složitý postup, jo, naučit se to, jo, co se ještě musím naučit, jo. A přitom jako lidi neumí základ, nemají základ, nemají postavené základy vlastního domu dechu, vlastního domu zdraví. Oni prostě staví střechu na poli bez základové desky. Prostě kvalita dechu a jeho funkčnost je základ pro to, aby cokoliv ostatního v tom těle mohlo trvale kooperovat, fungovat, být v symbióze s ostatními a samozřejmě v homeostázi, rovnováze, v takzvaném prostě stavu vnitřního klidu. Protože pokud budu hyperventilovat, stresové samozřejmě stavy se budou umocňovat a já si rozhodně ničím nebudu pomáhat. 50 až 55% populace dýchá ústy. Ve dne, v noci. Největší průšvih, který za chvíli tady řeknu, který si nikdo téměř pravděpodobně neuvědomuje, bude to takový jako veliký aha moment, bude právě souvislost s tím, že všichni si myslí něco i o astmatu, že to prostě jako je z nějakého důvodu a že se to ocitlo prostě jako nějak, je to nemoc prostě a nedá se to vlastně řešit a je to možné jenom kortikoidy a dalšími věcmi. A řeší to zvenčí, nebo si prolívají nos nějakýma konvičkama prostě a solí. Samozřejmě je to prostě možnost, protože jako jinou neznají. Já jsem taky neznal, taky jsem to nevěděl. A prostě logika zase, selský rozum. Jestliže mám problém s dechovým aparátem, tak ho přece potřebuju vyřešit dechovým aparátem. Budu řešit to, s čím mám problém přece. To znamená kvalitu svého dechu. Nebudu na dechový aparát používat prostě, já nevím, jak kdybych jako na... Co já vím, teďka mi napadá nějaký příměr, protože mě to vždycky prostě jako tak vnitřně jako vykolejí, když vlastně o tom mluvím, že lidi řeší dech a jeho kvalitu, nebo vlastně jako stavy těla skrze něco zvnějšku, protože to prostě přece nemůže fungovat. Na tom je založený pouze princip ekonomiky produktu a trvalého růstu, který samozřejmě musí jako zhořet, jak papír, to je evidentní, že to prostě vede do džá. Jo? Takže cesta není přes růst, ani přes prostě nějaký jako boj, že to ubojuju jako s tou nemocí. Neubojuju, protože budu bojovat s nějakou součástí sebe sama a tím pádem samozřejmě zhořím jak papír znovu. Prostě jednoduše to přijetí je základ. Jdeme k tomu, proč tedy se děje to, co se děje. Proč tedy dýcháme příliš? Proč dýcháme ústy? Proč si to ani nezvědomíme, že to je problém? Proč s tím prostě něco neuděláme? Proč nám někdo dokonce říká, že jako to vlastně nevadí? Nebo dokonce někdo říká, že dýchání ústy je prospěšné? Za to jako by se měl jako prostě, nevím, co už na to říct. Takže proč dýcháme příliš? Jednoduché základní prostě věci ohledně toho, proč tomu tak je. Je moderní způsob života v civilizaci, je to strava, neustále mluvení, že jo? Takže prostě jako kecá člověk. Stres, nedostatek pohybu, přesvědčení, že dýchání zhluboka je zdravé. Nebo že to je prostě to zdraví prospěšné. Příznaky tedy astmatu a vyšší teplota v domácnostech. Toto všechno má vliv na to, v jakém stavu jsme a
kam to postupně společnost jako celek dopracovává díky tomu vysokému komfortu, v kterém žijeme a který nás vlastně destruuje, protože to tělo se nemá na co adaptovat jako na nějaký signál zvnějšku a pořád jenom degraduje. Pořád vlastně jde níž, níž hodnotově. Pořád se vlastně jako destruuje zevnitř. A dech je tím nositelem té destrukce jako hlavní, jako ta příčinná jednotka. Protože to, co vpouštím a jakým způsobem to vpouštím do těla, je základ toho, v jakém nastavení, v jaké kvalitě je moje krev, z hlediska obsahu kyslíku, z hlediska schopnosti ten kyslík dodat tam, kam mám, z hlediska množství hormonů a jejich spektra, které v té krvi mám, a z hlediska ovlivnění všech mých orgánů, kterými ta má krev protíká. Je to logické, nemůžu přece léčit slinivku a všechno ostatní nechat být a dělat jako, že ta krev, do které já vpálím ty prášky nebo nějakou tabletku přiblblou nebo nějaké věci, takže se ostatní věci nedotknou. Že ta krev jako bude jako vtíkat jenom do té slinivky, jo? Nebo že si vám něco jako prostě na žaludek a jako ostatního se to jako týkat nebude. Teď to prostě přece jako je nesmysl. Jestliže mám v těle 125 000 km kapilár a systém té krve protíká celým mým tělem, tak musím pochopit, že prostě se sebou musím začít pracovat v souvislostech, jinak se ten systém zbortí. Prostě jednoduše bez toho to nejde. A teďka, jak na to? Co s tím vlastně udělat? Jsou jenom dva systémy na světě, které dokážou ovlivnit stav vaší krve jako celku, které dokážou ovlivnit těch 125 000 km kapilár jako celek. Jsou jenom dva. První, z logiky věci je váš dech. Druhá, z logiky věci, jakým způsobem funguje při ponorech, je studená voda, která kontrahuje, tedy stahuje vlastně, je schopna ovlivnit kompletně celý kapilární systém. O studené vodě se dneska nebavíme. Bavíme se o dechu. A bavíme se o jeho funkčnosti a o tom, jakým způsobem vlastně prospěšně působí pro naše zdraví, ale ne jako to obecné, ne jako, že prostě jako mi jako něco udělá jako dobrého a prostě jak si jako zadýchám chvilku a bude mi zas líp. Ne. O změnu trvalou. O změnu chemických reakcí v těle. O změnu vlastně nastavení toho, v jaké kvalitě ta krev je, jak moc drží nebo nedrží molekulu kyslíku, jak moc je schopna vpustit do prostoru, kam ona má dojít, aby se mi dýchalo lépe, jak moc vlastně můžu ovlivnit to, abych nepotřeboval ten kyslík zvnějšku a začal využívat ten útrobní kyslík, ten saturační kyslík vevnitř, ve kterého tam mám 95 až 98% pořád. A v tomto momentě, když toto všechno si uvědomím, tak mi dojde, že pokud něco nedělám, tak můžu mít celkem značné problémy. Astma, dušnost, alergie a projevy, tedy zvyk nadměrně dýchat, způsobuje poruchy výměny plynů v krvi. Také ochlazení a vysušení dýchacích cest, což asi všichni, kterých se vás to týká, znáte. A příznaky jsou kašel, sýpání, dušnost a tak dále, což je jenom primární příznak. Sekundárních je mnoho, mnoho dalších. Naučit dítě nebo dospělého s astmatem přejít na dýchání nosem je základ a přiblížit objem dýchání k normálu znamená výrazné snížení příznaků astmatu a zlepšení kvality života. To jsou prvotní věci, které byste měli vědět, když budete chtít něco v životě změnit. Jestliže my se dneska dostaneme k praktické technice, s kterou je třeba začít, tak bez toho, aniž bychom si řekli, že musíte, pokud něco chcete změnit ve svém životě, tak musíte přestat dýchat ústy ve smyslu nádechu. Pokud tak neučiníte a nebudete pozorovat vlastně sebe sama, hlavně u aktivity, teď se nebavím o tom, když tady sedíme a prostě jako jste v klidu, že jo, můžete dýchat tím nosem, ale prostě jednoduše, když jdete do kopce, jdete s nákupem, děláte nějakou těžší práci, jedete na kole, jdete na procházku a zadýcháváte se a už potřebujete, jo, už tam prostě jede ta mašinka, tak toto je nejvíc, úplně nejvíc, co pro sebe můžete udělat. Bez tohoto kroku není žádný další vůbec nijak potřeba, protože žádná efektivita tam nenastane. A to ani ve sportu,
ani v aktivitě prostě fyzického rázu, že si jako prostě začnete jako bušit, jak zběsili prostě do toho těla, aby bylo jako v lepším stavu. Když jste mimo rovinu a dýcháte u toho jak sentinel, tak je to úplně zbytečné. Je to úplně zbytečné. Devastujete to tělo a rozvíjíte ho maximálně na té koncové části, na té důsledkovém prostoru fyzicky, skrze svaly. Ale orgánově trpíte, stresově trpíte a proto i sportovci můžou trpět rakovinou, Crohnovou chorobou, jakýmkoliv autoimunitním onemocněním, protože vevnitř jsou plní kortizolu, stresu a samozřejmě ten jim jako nikterak nepomáhá. Nehledě na to, že většina z nich i blbě dýchá. Astmatické dýchací cesty jsou logicky náchylné ke kombinaci zánětu, zúžení hladkého svalstva a zvýšené sekrece hlenu. Sekrece hlenu to znamená, že tam máte více soplíků. Prostě jednoduše hlen má ochranou funkci a prostě díky tomu, že tam jsou záněty, zúží se vlastně ty horní cesty dýchací, no tak vám prostě tvoří to tělo více hlenu. Vy se zaleňujete a zúžení těch dýchacích cest samozřejmě vyvolává ještě větší pocit hladu po tom vzduchu, urychluje dechovou frekvenci, vy nabíráte víc a víc, že jo, toho vzduchu, zvyšujete objem. A ten vám samozřejmě způsobí potom tu hyperventilaci. A hyperventilační vlastně efekt způsobí vlastně to, že vy místo kvalitního dýchání jdete do takzvané zásady, do zásaditého dýchání a to vám způsobuje navyšování tlaku. Navýšení tlaku způsobí, že molekula kyslíku, která je takhle v krvi nalepená na proteinu hemoglobinu, tak vám prostě a jednoduše díky tomu tlaku zůstane na tom hemoglobinu nalepená. Zůstane tam prostě přilepena a do těch tkání se nedostane. Do těch orgánů se nedostane. Do těch svalů se nedostane. Proto a ještě navíc se u toho zásaditého dýchání stává to, že, nebo nestává, je to chemická reakce, prostě jedno, že to nastává, že se snižuje teplota. Takže v momentě, kdy vy třeba děláte nějaké techniky, nemusíte ani prostě jenom blbě dýchat, ale děláte prostě třeba techniky, jako je VHM, jako je třeba breathworková hluboká forma techniky nebo holotropní dýchání, dýchání ústy velmi hluboce, tak velice jednoduše dochází vlastně u těchto technik ke stavům, kdy oni každá mají svůj smysl jako šafránu, když se s nima zachází, tak jako je to v pořádku pro ten daný účel, který mají a ti lidi, ať si to dělají prostě a nic proti ničemu. Nicméně většina lidí ani neví, k čemu ty techniky slouží, jenom je dělají, bo to někdo řekl, ať se to dělá, vlastně jako jsou obětmi jenom vlastně toho vlastního nevědomí. A když to vlastně budete dělat delší dobu, tak ta zásada, to zásadité dýchání, vám způsobí navýšení tlaku, snížení teploty. Způsobí to to, že se vám přestanou dokrvovat vlastně periferie ruce, nohy a periferie i hlava. Nedokrvení způsobí, že vám začnou ty ruce mrznout. Proto mají ti lidi studené ruce a nohy a furt to řeší prostě něčím zvnějšku, nechápou, že blbě dýchají. Nedává vám tam ten krevní oběh kyslík. Jsou nedokysličené. Nedokysličení způsobí, to si třeba znáte někteří z VHM nebo z holotropu, že tam najednou je prostě taková vibrace, a je to přisuzováno prostě jako něčemu úplně jinému, že jako je tam pohádka o tom, jak jako jste obohacení kyslíkem prdlačku. Vy vůbec nejste obohacení kyslíkem, ten kyslík tam není. No, vy jste v hypoxii, ve vysoce hypoxickém stavu, to znamená nedostatku kyslíku v periferii. Není možné, aby tam byl, protože chemická reakce přetlaku v krvi zamezuje tomu, aby tam šel. Proto i ta hlava, která je taky periferií, je nedokrvená, je nedokysličená. A proto vy tam potom máte prostě u tady těch dechových technik takové jako motáky, různé věny, protože mozek je při méně kyslíku není schopen vytvořit už reálnou realitu, to beta bdění, ale vytváří si jednodušší formu. A ještě jednou říkám terapeuticky, když prostě někdo jde prostě třeba do dětství jako řešit nějaký blok a má tam toho terapeuta, který vlastně umí s tím pracovat, tak ano, ty vhledy tam můžou přinést prostě nějakou jako možnost. Já to dělám třeba formou dechové fuze delta a dalších vlastně postupů s myšlenkovými vklady, které můžou v tom podvědomém stavu vlastně řešit tu podstatu, která nás tvoří. Takhle jsem si vyřešil i tu hypokalemickou familiární svalovou periodickou obrnu, nebo vyřešil, prostě upozadil, tak ať to zjednoduším a uvedu na pravou míru. A proto je důležité chápat, že v tom reálném stavu toho dýchání není tížené hluboké dýchání, protože bych si zvyšoval ten tlak, já ho potřebuju snížit, to znamená potřebuju tam dostat méně toho kyslíku, jemně snížit vlastně tu saturaci vnitřní
A tam se sníží tlak. Když se sníží tlak, tak ta molekula kyslíku se uvolní, sníží se tam takzvaná přilnavost, neboli afinita na tom proteinu hemoglobinu. A on může krásně vklouznout do těch tkání orgánů, okysličit je, prokrvit, zahřát, protože se tam zvyšuje v té chemické reakci teplota. A najednou, wow, kouzlo je hotovo. Toto je základní princip toho, jak funguje funkční dýchání, které je v redukci. Redukce musí nastat nosem, ale ne, že začnu dýchat nosem jenom, ale jak začnu dýchat nosem je důležité. V případě, že to neudělám, a teď se bavím opravdu o těch, kteří s tím dechem máte problém, tak se u vás děje toto. I když je zcela logické, že zúžení dýchacích cest, to je takzvaná bronchokonstrikce, vede ke zvýšení objemu dýchání. To znamená, mi se zúží ty dýchací cesty, jo, prostě blbě se mi tam dýchat, tak prostě jo, potřebuju tam dýchat více, takže zvýším objem, tak je důležité si uvědomit, že ten zvýšený objem přispívá bronchokonstrikci. Takže jinými slovy existuje zpětnovazební smyčka. Jedno ovlivňuje druhé a to druhé ovlivňuje první. A vy si roztočíte tu spirálu a je to stejné, jako když to jenom ukončím. Jako když si myslíte, že spánek, noc a den jsou oddělené jednotky. Jestliže já prostě blbě spím, tak je to z nějakého důvodu. Má to pravděpodobně důvod jediný možný, protože na dobrý spánek potřebuje jenom dvě věci. To je prázdná hlava při usínání, nula myšlenek, což není možné u 99,99% lidí, protože neví jak na to. A druhá věc je funkční dýchání nosem, které mi zajistí kvalitní sešup v tom spánku do stavu delta, to znamená hercového nastavení v plné REM fázi spánku, toho hlubokého spánku. Nic víc nepotřebuju. Nic víc prostě nepotřebuju. Jenže, když já přes den budu dýchat takto, si říkám, piju, prostě vždycky tak jako u toho rozohním, když to tak mluvím, protože prostě mi jako není jasné, že tak jednoduché věci prostě lidem nejsou jasné. Jako mi to je jasné, protože to je práce. Jo, lidi nechcou robit, lidi nechcou pracovat prostě na sobě. Já nemám čas, ne? Bych na sobě pracoval, já mám spoustu práce jiné. Na sobě pracovat? Kdy? Prosím tě. Takže, jo, tak to prostě je. To je realita dnešních dní. Všichni chcou výsledky, ale jako skutek utek, jo, ve smyslu jako vlastního převzetí z vlastní zodpovědnosti. Jo, dej mi, řekni mi, jak to mám udělat a udělej to a ať už to je hlavně. Jo, tady dej mi tu tabletku, já to vemu a kouzlo je hotovo. Jo, proutek kouzelný a šup, šup. Nic takového samozřejmě nefunguje. Nic takového prostě ani není možné. Takže v momentě, kdy já si uvědomím, že ta kvalita toho spánku je zapříčiněna tím, jak se k sobě chovám přes den. Je to jednoduchý princip. A jestliže se přes den k sobě budu chovat dechově nějak, za chvíli se dostaneme k té technice, která bude vyplývat z toho, co budeme řešit, a změříme si kontrolní pauzu, protože to bude tady jako zajímavý údaj a fakt mě to u vás zajímá, jaká je vaše kontrolní pauza tady u lidí, kteří tady teďka jsme, je nás tady nějakých 150, 155, takže bude velice zajímavé pozorovat vlastně to, kam se to třeba potom jako posune, když na sobě prostě začnete pracovat, protože těch změn chemických se tam stane tolik a ta kvalita života se tak změní, že prostě jako člověk nestačí valit bulvy, čeho sám je schopen. Ne, že prostě mi to někdo dá, že to někdo zařídí, ale já to udělám. Já sám, díky tomu prostě, jak se o sebe začnu starat, jak si začnu všímat, pozorovat se, zroste mi sebehodnota, sebeláska, prostě sebeúcta, prostě už tam nebude ten, jako co čumí na životy ostatních, ale budu si vážit sám sebe. Všechno se vším souvisí. Všechno se vším souvisí. Takže pokud já budu nějak dýchat přes den, mozek je neuroplastický orgán. On si pamatuje, on se učí. A učí se to, jakým způsobem já mu říkám, že má něco dělat, tedy jak se k němu chovám. A jestliže se budu k sobě tedy chovat tak, abych dýchal, tak abych to neviděl a neslyšel, a pokud možno nosem, tedy jinými slovy snížím objem a snížím rychlost. Snížím objem, to znamená začnu dýchat tak, abych to neslyšel. Můžu snížit i rychlost. Pohyb je z nosu do bránice. Nikam jinam kvalitní dech nemůže vést. V čikungu, v tai chi, v jakýchkoliv
systémech tisíce let starých je kvalitní dech považován jako neviditelný a neslyšitelný z nosu do bránice. Nikoli hluboký dech, kde to třeba nějaké jogové systémy převzali do západního chápání světa, že kvalita je a hloubka je v objemu. Hluboce dýchat. Hluboce dýchat není v objemu, ale v kvalitě toho dechu a odkud kam proudí. Takže zvědomit si v každém dní svého života, že už nikdy neotevřu pusu při nádechu. A teďka, to je nesmysl, že? Ta mysl to odsoudí. To je cici, jako jak asi. A když budu zívat, že než budu plavat a tak dále, jak tam dělat. Takže samozřejmě nebuďme papežtější než papež, buďme normální, bavme se selsky. Jestliže mám 22 tisíc nádechů a já z nich 20 tisíc udělám funkčně a 2 tisíce prostě budou, jako dejme tomu, dysfunkční, tak je to asi tak stejně jako super pokrok, jako když si prostě začnu jíst 70% potravin. Super, které mi prostě něco přinesou. A 30% potravin, které sice nebudou vůbec super, bude to takzvané junk food, ale způsobí, že moje imunita prostě bude mít na nějaký fekal, jako jak reagovat, takže mi vlastně jako ve výsledku pomohou. Není to o dokonalosti, je to o balanci, o dorovnání, kdy vlastně to dobré by mělo převýšit zhruba prostě v 70% to špatné, které by mělo tam hrát roli zhruba těch 30%, ale má tam svoji úlohu a mělo by tam být. Nemůže být všechno jenom dobré, protože by se to zase zbortilo tou dokonalostí. No, nefunguje to tak. Toto je věc, která je základní i u dechu. Zůstaňte normální, nechtějte po sobě dokonalost a nebuďte s vlastními sebekritiky. Neřešte, když se objevíte prostě jako, že dýcháte ústy, že jako, ježimaria, já jsem debil, zas nevším. Ne, teď jsem se zas nadechl. Dobré, vím, už chápu, dobré, OK, zpomalím a zase nosem. A znova. A 100krát znova. A 115krát znova. A 160krát znova. A 1000krát znova prostě. A ten mozek vám za chvilku tu pusu začne zavírat sám. Protože pochopí, že díky množství chemických reakcí, které tam nastávají, díky oxidu dusnatému, což je neskutečný drahokam, který máme v paranasálních dutinách, což jsou dutiny kolem nosu, tak s každým nádechem nosem, kvalitním, pomalým, pozvolným, nám neskutečným, obrovským, luxusním způsobem rozvíjí kvalitu našich dutin, ať už těch horních cest dýchacích, anebo potom dolních cest dýchacích. Oxid dusnatý je součást každého našeho nádechu a je to náš vnitřní, jak to říct, je to naše vnitřní savo. Dezinfikuje prostě ty dechové cesty, pomáhá k tomu, aby se upozadily ty zduřelé sliznice, takže roztahuje vlastně možnost dýchání. Je to vazodilatátor, takže roztahuje cévy. A je to neurotransmitter, takže pomáhá v kvalitě práce našeho mozku. Toto všechno má na svědomí jenom změna tak malá na tom začátku, jako je, když začnete prostě opravdu, přestanete dýchat ústy a začnete dýchat nosem pomalu a zlehka. Toto je věc, která prostě je alfa omega všeho, když chcete začít stavět dům svého funkčního zdravého dýchání a chcete zvrátit váš stav ve smyslu astmatu, dušnosti nebo jakýchkoliv stavů spojených s paradoxním dýcháním či dysfunkčním dýcháním. Bez toho to se neobejdete, přestože vám to na tom začátku může připadat jako věc, která je nemožná, protože prostě přes ten nos dýchat nemůžete. Pomaličku, ale jistě, pomalou prací na tom, když budu přesouvat pozornost na to dobré a nebudu umocňovat to špatné, to znamená pořád dávat, ježišmarja, to je v prdeli, jo, zase prostě jako dýchám špatně, ne. Budu prostě jako opravdu myslet na to, že to, co sobě dělám, je chemicky prospěšné. Psychosomatický efekt, který tam nastává, když budu věnovat pozornost v myšlenkách tomu dobrému, tomu kvalitnímu, tak samozřejmě bude umocňovat ten stav. Díky chemickým reakcím, které tam probíhají, se tam reálně děje. Je to prostě věc, která je prostě vědecky prokázaná. Chemické reakce probíhají u každého člověka. Všichni tam máme prostě saturační kyslík v 95 až 98%, ať už jsme vrcholový sportovec anebo astmatik. To znamená, že problém v kyslíku není. Není problém kyslík. Problém je v tom, že neumíme pracovat s CO2, s tím, co většina lidí a lidstva nazývá odpadní plyn a toxin.
To je největší kouzlo v našem organismu spolu s oxidem dusnatým, protože CO2 tvoří koleje pro vláček, kde je naložený kyslík. Bez CO2 ten kyslík nedojede vůbec tam, kam má, protože prostě jednoduše díky tomu zasaditému dýchání, tomu vysokému, tak zůstává v té krvi a ty tkáně jsou neokysličené a vy pořád destruujete ten dech dál a dál. CO2 způsobí ve vašem těle to, že když ho jemně navýšíte, to znamená snížíte příjem kyslíku, zredukujete to dýchání. Sníží se vám jemně hladina kyslíku a zvýší se podíl toho CO2 v krvi. A ten způsobí právě snížení toho tlaku, nárůst teploty a vám se ten kyslík díky tomu CO2, těm kolejíčkám, krásně bude dostávat tam, kam má, začne vás okysličovat, začne vás funkčně prokrvovat a vám se samozřejmě i díky tomu oxidu dusnatému, který se uvolňuje při tom pomalém nádechu daleko více tím nosem, v puse žádný není, jo? Takže když budete nadechovat pusou, žádný oxid dusnatý tam není, není tam nic prostě, co by vám prospělo. Dýchání prostě nebo pusa je na jezení, pití, líbání a mluvení, na nic jiného. Jo? Dýchání prostě nechte na nos, co se týče nádechu. Ve výdechu má ústa svoji úlohu a říkali jsme si už o tom spoustu. Nicméně u dýchání funkčního tam žádná úloha, co se týče úst a kvality ve smyslu nádechu, není. Můžeme si to dokázat jednoduchým srovnáním. Voilà. Dýchání nosem zvyšuje vitalitu, snižuje objem dechovaného vzduchu, aktivuje brániční dýchání, fyzicky i energeticky je nenáročné, sklidňuje a uvolňuje, zlepšuje spánek a regeneraci, podporuje trávení, ohřívá vdechovaný vzduch, ochlazuje mozek, dezinfikuje vdechovaný vzduch pomocí toho NO, tedy oxidu dusnatého, toho kouzelníka, který ho tam máme, snižuje krevní tlak, ale ne, že jako, když si zase tady jako v kvalitě toho, zase jak to někdo pochopí, no ale když mám nízký tlak, tak se mi ještě sníží. Jo, to je právě to, jak ten mozek, chorý mozek vlastně té západní společnosti funguje. Jak jsme z těch tabletek tak domilení, že vlastně jako si všichni myslí, že buď jdeme dolů nebo nahoru. Ale pokud začneme funkčně dýchat a v organismu začnou ty věci fungovat tak, jak mají, tak to není o tom, že člověk, který má vysoký tlak a měl by začít dýchat nosem, co snižuje tlak, tak bude vlastně jako snižovat. A ten, co má nízký tlak, tak ho bude ještě snižovat. Ne. Správné dýchání vede takzvané homeostázi, k rovnováze, k rovnovážnému stavu nitra našeho těla. A proto je důležité pochopit, že pokud začnu dýchat funkčně, pokud začnu dýchat prostě redukovaně, dám tam možnost trošku narůst tomu CO2, trošičku, tam stačí 1%, 1,5% prostě navíc, tak to udělá voilà, cvak. A začne se měnit úplně všechno, co se týče chemických reakcí a kvality vaší krve, včetně stresových hormonů, včetně únavy a práce s energií ve vašem těle. Je to věc, která prostě je bez diskuze a není nutné prostě zpochybňovat. Samozřejmě naše mysl bude zpochybňovat všechno. Všechno, jo? Kdyby to bylo tak jednoduché, dělají to všichni. Prdlačku. Všichni ví, že cesta je cíl, že v jednoduchosti je síla a tak dále. Jo, bo to jsou takové ty klíše, že? Všichni to říkají. Kdo to dělá? Kdo tak žije? Nikdo. Všichni si myslí, že prostě všechno je složité. Všechny složitosti řeší naše mysl. To znamená věci, které jsou trvalé, musí jít mimo naši mysl, protože a proto musí být jednoduché. Musí to být jednoduché. Jo? To je prostě věc, která prostě je jasná. Všechny věci, které mají trvalou hodnotu, musí být jednoduché. Jdeme na to, dost keců, změříme kontrolní pauzu. Kdo je tady, prosím vás, kdo neví, co to je kontrolní pauza? Dejte mi tady vědět, někdo, jestli nevíte, co to je kontrolní pauza. Tady píše Jana Zaďková. Prostě toto by měli slyšet všichni rádoby experti z ministerstva zdravotnictví, aby nám zase nařídili nahubky, jo, tak to jako to je téma, víš jak, to ani jako radši nekomentovat. Příchozí se zadýchávám velmi rychle, mám velmi velké, teď mi to tu přešlo, poprsí a velmi těžké a i hned se mi těžko dýchá, rychle bolestivé až to pálí a při tom vadí studený vzduch, toto vše mi pomůže, vždy se zastavím s klidním, jako to houpání prsou je jako když mám na hrudi pořád batoh. Samozřejmě je to i o té míře vlastně toho, co mi moje tělo dovolí. Já musím poslouchat to tělo, my si za chvíli řekneme, jak to udělat. Jo? Za chvíli vlastně si řekneme, jakým způsobem vlastně na to. Tak. Takže jdeme na to. Někteří neví. Fajn. Takže kontrolní pauza.
Vemte si prosím z mobily, budete potřebovat stopky, jo? Takže šup, šup, já tu sdílnu obrázek s kontrolní pauzou. Tak, kontrolní pauza je údaj, který potřebujete, abyste zjistili, v jaké kvalitě je váš dech, jak moc funkčně nebo dysfunkčně dýcháte. Bez této hodnoty vlastně nevíte nic a pokud prostě nevíte nic, jenom experimentujete a experimentální jednání má experimentální výsledek. Prostě jednoduše nemáte se čeho chytit. Nebudete řešit nic jiného než tuto jednu hodnotu. Žádnou jinou hodnotu nebudete řešit a u této je nutné začít. Spoustu z vás ji zná, spoustu z vás už si ji měřila. Změřte si ti, kteří ji znáte a zapište ji prostě tady. Měření kontrolní pauzy, tedy kontrolní pauza je nádech, výdech, žádný vysoký nádech, normální nádech, výdech, potom nedýcháte po výdechu, nedýcháte po dobu, než ucítíte první potřebu po nádechu a v ten moment váš nádech a výdech by měl být zase o stejné míře jako předtím. Časový úsek mezi těmito dvěmi nádechy a výdechy je vaše kontrolní pauza. Vysvětlím bez toho obrázku jednoduše ještě jednou. Nadechnu, vydechnu, zapnu stopky na mobilu. Nedýchám, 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 nedýchám. První signál, který ucítím v nádechu, to znamená kopnutí bránice nebo polknutí, první signál. Vypnu stopky, nádech, výdech. A ten nádech, výdech před a po by měl být stejný, jo? Neměl by být prostě ani ten nádech před jako před dýchávání a už vůbec ne ten nádech po, že bych se potřeboval dodýchnout. Takže dýchám teďka jako nějak, nadechnu se, vydechnu, zapnu stopky. Nedýchám, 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 stopky jedou, ucítím první kopnutí, vypnu stopky, nádech, výdech. To je kontrolní pauza. Takže změříme a nedívejte se na to, kolik mají ostatní, neřešte to. Udělejte si to u sebe, takže zapněte si stopky, jdeme na to, čas nám běží zase, prostě je to strašné, prostě jako ten čas je šílený fakt, jak to funguje. Ale máme svátek, zítra je pátek, tak se máme dělat dobré skutky, aby jsme byli v životě šťastní, tak si je činíme. Je rozdělat radost. Nádech, výdech, zapnu stopky, nedýchám. Ucítím první signál, vypnu, nádech, výdech. A udělejte si 3 kola, 3x za sebou si to spočtěte a ty sekundy, které tam získáte, tak si z nich udělejte aritmetický průměr. Jo? A je to proto, protože tam můžou být nějaké odchylky, aritmetický průměr udělá alespoň zevrubnou prostě představu o tom, v jakém stavu je váš dech. Než vám tu techniku ukážu na zlepšení astmatu, zlepšení alergie, je nutné vědět, jak na tom vlastně jste. A není to jenom, ještě jednou opakuju, pro lidi, kteří mají astma nebo alergii, ale je to pro lidi, kterým se blbě spí, kteří chrápou, kteří mají prostě problémy s únavou, kteří mají problém třeba s fobiema, se závislostma nebo nějakýma depresema, úzkostma, věci, které vlastně jako nikdo netuší, že jsou řešitelné skrze dech, protože jestliže já jsem schopen se prostě hormonálně změnit, chemicky změnit nastavení, tak co jsou úzkosti, co jsou závislosti a deprese? To je chemické přenastavení mého organismu. Jo? Je to vlastně moje emoční tělo, které reaguje nějak. A emoce jsou moje hormony. A hormony jsou moje endokrinní soustava. A dech ovlivňuje moji endokrinní soustavu. Přesněji řečeno, můj dech ovlivňuje neuroendokrinoimunitní systém. Stav mojich nervů, neuro, endokrino, stav mojich hormonů, a imunitní stav mojí imunity. Tyto 3 systémy jsou napojeny na schopnost funkčního dýchání. Pokud to nepochopím v životě, tam můžu dělat, co chci. A prostě, když budu mít dysfunkční dýchání, tedy vyšší kontrolní pauzy, která bude mimo funkční dech, tak samozřejmě se trvalo nemůže změnit nic. Chemicky to není možné, jo, v tom organismu. Toto je nutno si pochopit a uchopit. Takže máme tady už první údaje. Už to od vás cvaká. Takže máme tady 6, 13, Silva, Peťa, 12, jo, 10, 15, 18, 5, 17, 9, 17, 12. Teď vám sdělím, ještě chvíličku počkáme, až si prostě někteří ještě doměří tu kontrolní pauzu. Ještě jednou zopakuju pro ty, co třeba nepochopili, ať jako prostě víme, ještě jednou ten obrázek sdílnu. Dnes jsme příliš jako rychlí, protože rychlost zase jako ničemu moc dobrému nevede, že jo.
přestože my pořád potřebujeme mít na něco čas, tak si třeba udělíme čas na sebe. Jo, to je takový ideální možnost, jak využít čas. Jo, je to prostě pecka potom. Takže ještě jedno je to nádech, výdech. Po výdechu zmáčknu prostě stopky, nedýchám a při prvním signálu vypnu stopky, nadechnu, vydechnu. Toť kontrolní pauza, neboli v systému Oxygen Advantage, takzvané Bolt Score. Jo? To je vlastně věc, která potom funguje tak, jak má. Tak. No a už jsme si tady Jan Vrabel, asi 6, moc jsem to nepochopil, takže přesně, bude to v záznamu, Honzo, takže není třeba prostě jako se uspěchat, proto to v tom záznamu nechávám, jsou to věci, které prostě jsou funkční, jsou skvělé a mají prostě mít možnost, ne, že já vám prostě v něčem pomáhám, ale že vám dávám možnost pomoci si sami. Ten fór je v tom, že když člověk se sám za sebe stane strujcem a zjistí, čeho všeho je sám schopen, tak je to nejvíc, co se mu v životě může stát. Nejvíc, že něco dokáže sám prostě, sám pro sebe. Že nepotřebuje konečně prostě někoho, aby mu to jako ukazoval, ale jeho tělo to dokáže, jeho dech vlastní to dokáže, jeho mysl, když ji usměrní a je schopen s ní pracovat jako s nástrojem a ne jako s pánem plného destruktivních scénářů, to dokáže. To je kouzlo, to je fór prostě v tom životě. Takže teďka chvíle napětí, víření bubnu, jdeme na zvědomění si toho, v jaké funkčnosti či dysfunkčnosti je náš vlastní dech. Voilà, ping, a jsme tam. Tabulka kontrolní pauzy, neboli boltskóre dýchání. Zajímá vás ten první sloupec, tam, kde je napsáno bolt. Nefunkční dýchání je od 0, což není úplně ideální, že hodnota, po 25 sekund. Tedy dysfunkční dech, kdy každé vaše dýchání, každý váš nádech z těch 22 tisíc v podstatě v nějaké nano jednotce destruuje stav vašeho těla a v té spirále ho stáčí pořád níž, ve dne v noci, protože to, co děláte v noci, si mozek pamatuje jenom z toho, co si děláte přes den. Je to jednoduché, vysvětlovali jsme si to. Váš cíl je tedy dostat se na hranici, pokud jste v dysfunkčním dýchání, do fáze hranice funkčního dechu, to je 25 vteřin. 25 vteřin je hranice, kdy se začne ve vašem dechu objevovat něco, takzvané fóra. Je to vlastně, říká se tomu přirozená dechová pauza, kdy po výdechu začne vznikat volný prostor. Začne tam vznikat prostě první vteřina volna. A vy začnete dýchat prostě jednoduše volněji, rozvolněji. Nebudete potřebovat tolik nádechu za minutu, protože tam bude vznikat ten volný prostor a vy budete mít možnost dýchat z nižší frekvencí. Já vám to ukážu, jak to vlastně potom funguje, ať tady prostě neplkám nadarmo, ale jak ta křivka toho dýchání se potom v té minutě mění. Takže dívejte na to. Jestliže budu mít KP, tady už jsem prostě u kontrolní pauzy, to ještě změním, jestli se vám to tu projeví. Projeví, super. Takže u kontrolní pauzy dlouhé 10 vteřin dýchání je hlasité, nepravidelné, s velkým rozsahem, těžkopádné, proměnlivé a vyžaduje mnoho úsilí. Je to křivka prostě úplně mimo rovinu jakékoliv rovnováhy. V případě, že se KP už dostane na úroveň 20 vteřin, dýchání je ještě těžkopádné, ale klidnější, mezi jednotlivými nádechy dochází k přirozené pauze. KP dlouhá 30 vteřin je dýchání tiché, klidné, přirozená pauza se prodlužuje. A váš cíl každého člověka, aby se cítil prostě funkčně, chemické reakce probíhaly tak, jak mají, a i u výkonu, u sportu, u jakékoliv aktivity, prostě přestal dýchat jak sentinel a začal prostě dýchat i u výstupu třeba na vrchol, jak jsme dneska ráno byli s Peťkou na Lise, vyšli jsme si tam na východ slunce, ve 4 ráno jsme stávali prostě a na východ slunce jsme tam byli, tak samozřejmě celý ten výšlap jsme dělali zaprvé nahoře bez Peťka samozřejmě s něčím jako na poprsí, ale ve smyslu vlivu chladu v kontrolním dýchání a samozřejmě v dýchání nosem po celou dobu vlastně výstupu tak, aby ho pokud možno neslyšel a neviděl. Samozřejmě v momentě, kdy tam jako se dostával člověk do hyperventilační technik, že už jako začal, protože tam byly úseky, které byly takto, tak jsme se zastavili
a prostě člověk si to v klidu dodýchal. Takže není cesta dělat jakékoliv velké výkony a úkony na tom začátku a chtít to přervat prostě aktivitou. Jo? Myslet si, že ten pohyb to spasí. Nespasí, nijak si nepomůžete, jenom to zazdíte a to dýchání půjde zase do zásady, do té hyperventilace a zase vás tam pošle do snížení TKP. Vaše jakékoliv jednání se sebou mimo limity vlastního těla vás pošle mimo vaši schopnost vašeho dechu do zásaditého dýchání, do hyperventilace a zdevastuje vám možnost funkčního zacházení s organismem. Sekundárně potom devastuje další věci v těle a ty se pak vám vrací jako zrcadlo díky tomu, že nechápete, že základní princip je změna kvality vašeho dechového vzorce. Je to prostě věc, která se musí v tom životě změnit, pokud já něco opravdu reálně trvalé chci vyřešit. Jdeme tedy k tomu, jakým způsobem si s tím poradit. Butejko jsou techniky zdravého dýchání, které pracují s vlastním oxidem dusnatým a jeho produkcí z paranasálních dutin. Navyšují kontrolní pauzu, čehož od určité úrovně pouhým dýcháním nosem dosáhnout nelze. Takže proto se bavíme o tom, že není to jenom o dýchání nosem, ale je to o tom, jak začít dýchat nosem a jak při dané úrovni vaší kontrolní pauzy, která tady prostě jako vidíme, že je v různých rozmezích, tak jak při dané úrovni kontrolní pauzy si pomoct tou technikou. Ne, že tam prostě zvolím nějakou formu dýchání, která zdevastuje tu kontrolní pauzu a pošle mě down. Proto jsou Butejko techniky vedené a proto vám samozřejmě, a vy, co nás vlastně znáte, tak víte, že vlastně v roce 2021, v tomto roce, vznikly miniskupiny na navyšování KP, kde jsme vlastně pracovali v nějakých skupinkách. Bohužel prostě z časových důvodů to v tomto roce už není možné, takže to jenom jako, když budeme chtít jako něco tady jako v rámci dotazů řešit, tak dopředu říkám, že v tomto roce prostě to už není uchopitelné nikterak, proto to vlastně tady dávám vám práci pro vás, v případě, že prostě jako se spolu se sebou chcete něco dělat a opravdu něco změnit, tak prostě to aktivujte a aplikujte sami na sobě a začněte si zvědomovat, že můžete opravdu sami něco pro svůj život udělat a ne, že to prostě necháte pořád na někom jiném, že můžete opravdu dělat něco sami. Nicméně, já to tu jenom hodím, v případě, že se, kde to mám, tak, v případě, že se bude chtít kdokoliv potom účastnit, tak se stačí třeba napsat na info@pitpz.cz a nebo řešit vlastně třeba i tady, já to tu ještě přehodím na tu poslední, třeba jenom tím, že napíšete mám zájem a potom v roce 2022 na začátku prostě roku, kdy to budeme nějakým způsobem chystat s Peťkou a připravovat ty miniskupiny, ať už na téma astma, ať už na navyšování kontrolní pauzy, nebo pro běžce, systém Oxygen Advantage, prostě věci, které budou plnohodnotně funkční a budou vlastně vedené, tak stačí tady prostě napsat nezávazně jenom do chatu, mám zájem a potom prostě, až se to bude řešit, tak já si tady třeba k tomu příspěvku zajdu a předběžně prostě někoho, kdo prostě měl zájem, tak můžeme nějakým způsobem spolu pořešit. Jo? V této chvíli nicméně se omlouváme, že prostě není možné prostě fakt jako vyhovět, protože je to velká zodpovědnost, mění se tam vlastně celý dechový aparát a je nutno tomu věnovat opravdu velké množství času a velké množství péče a píle. Proto i ty miniskupiny jsou velmi omezené co do počtu lidí a nikdy ten počet lidí nebudou přesahovat. Jo? Stejně jako u ponorů, nikdy vlastně nebude prostě ten počet lidí na individuálním ponoru přes 5, pokud ti lidi se neznají nebo se nejedná o nějaký team building, protože se jedná vždycky o kvalitu, ne o kvantitu. Vždycky tam musí být prostě ta individuální péče a důraz vlastně na to, že se jedná o opravdu celkovou změnu dechu. Že nejde o meditaci, jo, a to nikdo nechápe, že prostě jako se jedná jako o nějaké, jako, tak si ho pohovím v něčem a dobré, ale tady měníte kompletně celý váš dechový vzorec 24/7, 24 hodin denně, 7 dní v týdnu na funkční stav. Je to úplně odlišná práce, než jakákoliv jiná dechová technika na světě. Toto mění vlastně úplně vše v tom životě. Bez funkční KP, kontrolní pauzy, není možné
fungovat prostě v tom principu těch švýcarských hodinek v uvozovkách. V tom organismu ty chemické reakce prostě nefungují dobře. A díky tomu, co jsme si řekli na začátku, že dech má vliv na to, jak funguje vaše srdce, jak fungují vaše hormony, jak funguje váš mikrobiom, že je prostě základ úplně všeho, včetně vlastně vaší energie a jeho uchování, tak prostě pak je nutnost dát jenom 5 a 5 dohromady. Máme tady tedy techniku, kterou toto všechno započneme. Práce vaše, já ji ještě zhodím, ať vám tady, práce vaše bude spočívat v tom, že vy nic v životě nemusíte měnit, nemusíte prostě jako další časy k tomu, abyste jako něco dělali, si začít jako prostě separovat a nevěnovat se rodině a nevěnovat se tomu, ne. Vy prostě začnete zaprvé dýchat nosem a přestanete dýchat ústy. V momentě, kdy vás to nažene na dýchání ústy, OK, zvědomíte si, zastavíte se a přepnete na dýchání nosem. Budete se snažit o zmírnění jak rychlosti, tak objemu. Bez toho to nepůjde. Nepůjde, jo? To je prostě jako věc, kdy ten mozek začnete učit pomalu, pomalu. Vy se k sobě musíte chovat pomalu. 3Z. Zpomalit, zvědomit si, že ta změna je možná a zacílit na jednu věc. Na jednu věc, ne na tisíc věcí. Tak jak máme každý den 70 tisíc myšlenek, tak místo toho dech, bůh, na to prostě se zacílím, na ten základ. Začnu vnímat dech, přestanu vnímat svůj chorou mysl. Jo? Začnu prostě pracovat funkčně v tomto ohledu, myšlenky odejdou, dech bude přinášet chemické reakce, které jsou kýžené, budu v jednodušším smyslu prostě sebe sama v přítomnosti místo minulosti a budoucnosti mojí vlastní mysli a těch šílených scénářů strachu, s kterými ti kluci tak krásně manipulativně pracují a bude mi prostě v životě daleko lépe. Po všech stránkách je to celostní, naprosto celkový systém vlastně v souvislostech práce se sebou samými. Do tohoto stavu, do tohoto světa, který si vlastně sami utvoříte, tedy začínáte dýchat nosem, že bez tlaku, bez přetlaku, pokud se prostě začnete předýchávat, tak zpomalíte nebo zastavíte a dodýcháte se do klidu. Nosem, ne pusou, nosem. Tak do tohoto, když budete mít možnost a čas, vložíte jednu jedinou techniku, která je právě pro lidi, kteří mají KP třeba 5, nebo 3, nebo 10, prostě minimální KP, tedy jinými slovy mají vlastně zrujnovaný dechový aparát, mají nefunkční systém dýchání jako takového, mají produkci, obrovskou produkci hlenu, mají zúžené vlastně ty sliznice, zduřelé tak, že vlastně si je prostříkávají nějakýma šílenostma, které jenom umocňují tu reakci a potom je posílají na nějaké operace a výbrusy a tak dále. Je to zhýralost, je to neuvěřitelné prostě jako co se děje, jakým způsobem se tady ty věci řeší. Takže dechový aparát se dá a stav vašeho dechu se dá změnit tím, že začnete s tím dechem pracovat. Logika, jednoduché. Za cvičení pro astmatiky, cvičení pro lidi s malou KP, cvičení pro lidi, kteří vlastně mají problém s kašlem, s panickými stavy, s úzkostma, je zahřívání s vícero malými zadržemi dechu. Je tady napsáno, cvič v sedě po dobu 10 minut. Nepotřebujete na tom začátku ani 10 minut. Co potřebujete, je ale praxe. Praxe toho, že začnete reálně opravdu dělat třeba v klidu, někde u telky, někde u knížky, někde u kafička prostě, pokud možno samozřejmě i kávu píte jenom jako požitek, ne jako závislost, je to zase další prostě jako velké téma. A jak to vlastně probíhá ta technika? Je tam zase malý nádech a malý výdech, takže všechno je v rámci normálního dýchání. Jo, jenom vysvětlím. Pokud chcete změnit vaše dýchání 24/7, 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, nemůžete pracovat s dýcháním prostě s předdýcháváním. Musíte pracovat s normálním dechem. Takže tam nádech, výdech a pak ten segment, který vám tady ještě jednou ukážu. A to je, že po tom výdechu si zacpete nos a po dobu 2 až 5 sekund budete vlastně ten nos držet po tom výdechu a pak vlastně pustíte a vdechnete. Vdechnete a 10 sekund budete dýchat normálně a takhle v té frekvenci to budete opakovat. Takže my to teďka uděláme spolu,
Pokud jste připraveni, já vám to nejprve ukážu a potom to provedeme spolu. Takže nádech, výdech. Vdechnu. Nádech, výdech. Vdechnu. Nádech, výdech. Vdechnu. Nádech, výdech. Vdechnu. A takto pokračujete dále. A to, co se děje, protože není teď důležité, abych já to tady dělal s váma 3 minuty, 5 minut, 10 minut. Doporučení je minimálně 3 minuty to dělat. Ideálně 10 minut, a to z důvodu toho, že po 10 minutách se spínají v těle takzvané baroreceptory a chemoreceptory. Ovlivňují vlastně takzvanou paměťovou stopu mozku a on je schopen vlastně brát v potaz tady ten formát jemného redukovaného dýchání jako věc, kterou, aha, on si zvědomí, pochopí, teďka je tam ten chemický přínos, změní se to v té krvi, tam se vlastně změní chemické reakce, on si vlastně uvědomí, že je to jako pro to tělo dobré, super, takže vlastně vás v tom bude podporovat a začne vlastně pracovat za vás potom. Začne dávat vlastně sám méně. To, co se tam děje, když vy vlastně si na ty 2 až 3 nebo 2 až 5 vteřin zatnete ten nos, tak se vlastně kromě jiného zaprvé se sníží úroveň kyslíku, zvýší se vám jemně CO2, což potřebujete. Potřebujete prostě ty koleje, že na ten, jak jsme si řekli, na tu krev. Ale hlavně se vám tam vlastně za tu krátkou dobu naschromáždí ten NO, ten oxid dusnatý, ten náš kouzelník nádherný, který když vám jenom tady ho nazdílím, tak dívejte, co on klučí na krásný nám v těle dělá. Oxid dusnatý, náš bojovník proti vírům, paranasálních dutinách, funguje antiviroticky, antibakteriálně, antipatogenně, ovlivňuje vazodilataci, ovlivňuje homeostázu, funguje jako neurotransmitér, zvyšuje imunitu, zlepšuje dýchání, zabraňuje zvyšování krevního tlaku, snižuje cholesterol a udržuje tepny zdravé, pružné a zabraňuje jejich uspávání. Proto vy s každým vlastně nádechem, když vlastně si ho uděláte po té jemné retenci, po té vlastně zádrži krátké, tak naschromáždíte o něco málo více těch molekul, těch paranasálních dutin a potom je teda vdechnete. Ten vdech vlastně po té pauze vám způsobí vlastně to, že on vám každý ten nádech udělá jinou hodnotu, jinou kvalitu do toho těla, než když byste dýchali, nedej bože, ústy, hyperventilovali, nebo i tím nosem prostě, velmi prostě zásadně a velmi intenzivně. Takže je to postupná práce, pomalá, tam nic neubojujete, nic neurychlíte a jakýmkoliv urychlováním, když budete chtít jít do běhu nebo rychlé chůze a už tam půjdete do hyperventilace, se jenom škodíte, jenom škodíte. Takže pokud i u jemné chůze vám to dělá problém, tak si prostě a jednoduše zpomalíte nebo se zastavíte a dodýcháte. Začnete prostě řešit kvalitu vašeho dechu v souvislosti s kvalitou vašeho pohybu. To znamená, ne, že váš pohyb bude určovat kvalitu vašeho dechu, ale váš dech bude určovat kvalitu vašeho pohybu. Je základ přehodit si prostě výhybku a začít uvažovat logicky. Můj nos se stane ukazatelem toho, kdy mám poslouchat svoje tělo a začnu prostě tím, že začnu opravdu ten nos poslouchat, budu věřit tomu, že z nějakého důvodu jeho 25% vnějšku, teda vevnitř, a 75% vevnitř.
z nějakého důvodu 75% nosu tam dělá nějaké věci, které prostě jsou neuvěřitelným způsobem efektivní pro mě a vůbec o nich nemám ani páru. Nemusím mít raketový vědec, ale stačí, když to budu aplikovat a začnu to dělat. Proto je důležité si tady toto zvědomit. Monika se ptá, je tedy toto dýchání vhodné i před spaním? Jasně. Je jasně, že je vhodné i před spaním. Před spaním je vhodných spoustu technik, které jsou relaxačního typu nebo které vedou k funkčnímu dýchání. Jednoznačně. Navíc dech a práce s ním vás odvádí od myšlenek. Problémy s usínáním jsou kvůli tomu, že ty hlavy máme furt plné prostě jako mraku myšlenek. To je prostě největší jako katastrofa. Druhá věc je, že máme prostě přemíru kortizolu, stres. Co si myslíte, že vás budí? Abychom se ráno mohli zbudit, tak se vypustí do těla kortizol, stresový hormon, ten nás zbudí. Jenomže problém je, že my máme toho kortizolu díky chronickému stresu v těle tolik, že nás nenechá spát. A vy se zbudíte třeba v jednu ráno, ve dvě ráno a už nezaberete a nevíte proč. Berete nějaké pilulky, používáte nějaké přiblblé brýle nebo aplikace nebo prsteny a nevím, které kraviny. Místo toho, aby si člověk začal pracovat funkčně se svojí hormonální soustavou a zvědomil si, že skrze vlastní dech ovlivní to, jak spí, nebo jak usíná, nebo jak se cítí, nebo jestli prostě jako je obětí svého vlastního života a mysli, a nebo jestli s tím je schopen prostě pracovat funkčně, zbavit se svých závislostí, zbavit se nějakých prostě fobií a stresu a úzkostí, které prostě ho celý život trápí a myslí si, že prostě to je on, že se to nedá změnit. Prdlačku, to není on, naše mysl nejsme my. Jo? Zvědomění si, že prostě moje mysl nejsem já, že je to jenom nástroj, tak jak moje ruka je nástroj, a kdyby se moje ruka stala mým pánem, dopadne to blbě. Ale moje mysl jednoznačně u 90% lidí pánem je, dovolíme jí to a destruuje nám vlastně jako všechno ostatní, včetně funkčního dechu, protože odsuzuje možnost, že by něco takového mohlo něco změnit v mém životě. Takže vykašleme se na odsudky, vykašleme se na hodnocení a vykašleme se na analýzu a kontrolu a začneme s tím, že zkusíme ty věci aplikovat, aplikovat je na vlastním těle, na vlastním dechu a začneme s tím hned. Teď. Prostě jednoduše tak, jak to prostě jako v tom životě může jediné něco udělat. Takže ještě jednou. V mém životě se stalo něco, co prostě já beru jako velký dar a jako prostě velkou vděčnost. Proto ještě jednou jsem si uvědomil, že nikdo mi nemůže pomoct. Já si můžu pomoct jenom sám, pokud pochopím, že prostě začnu si všímat svého těla, začnu si všímat svého dechu a začnu si všímat své mysli, jak pracuje, jak dysfunkčně funguje, a začnu s tím prostě pracovat sám. Proto to, co jako si člověk zvědomil, tak dávám možnost vám si přijít na to, čeho všeho jste schopni. A jak moc vlastně vás limituje jenom to, že ty odsudky té mysli prostě to posílají k šípku, jenom prostě proto, že prostě jako řekne, ne, prostě to je kravina, pojď se dívat radši na tu telku, jo, zapni tam jde teďka super seriál, jako to je, jako, je třeba se na to podívat, protože ti lidi v tom seriálu 100% mi ovlivní ten život daleko lépe, než kdybych věnoval ten čas sobě, pojďme, jo. Na tom je založena konzumní společnost, jo, hlavně se nestarat o sebe, hlavně čumět do těch beden debilních, protože tam u těch bramburků, u toho žradla, u toho prostě jako junk foodu, 100% to tělo bude prospívat. A potom samozřejmě můžu nadávat úplně na všechno a budu mít pravdu, protože jediný, kdo si tohle všechno způsobil, jsem já sám. Nikdo jiný si před tu telku neleh. Nikdo jiný nesleduje prostě ty přiblblé seriály. Nikdo jiný se k sobě nechová jak prase, jak popelnice prostě mentální nebo fyzická. Zvědomění si, že zodpovědnost je pouze a jen na mě, je největší výhra života. A uvědomění si toho, že prostě místo toho, abych si přestal prostě přiznat nějaká práva, že mám právo na to. Zdejme se správné. Zdejme se prostě jako práv na cokoliv. Jako když si vzdám práv, tak se vzdám vlastní důležitosti a můžu volně se věnovat tomu, co mi může prospívat. Dávám pozornost tomu, co prostě vím, že mi pomůže. A to je cesta. Takže toto je o tom. A jestli vám někdo říká, že vám chce pomoct a strašně moc chce vám v vašem životě pomoct, tak je to jenom jeho touha po moci. Je to touha po moci. Není to nic jiného. Jo? Uvědomění. Nikdo jiný, ani prostě jako žádný politik, ani někdo prostě, jako kdo mi bude vykládat, jak strašně mi chce udělat dobře, tak samozřejmě vždycky je tam prostě, pokud mi říká, že on mi pomůže a nevede mě k tomu, že já si mám pomoct sám, tak vždycky je tam nějaká prostě jako tady něco nehraje. Tady by to mělo zazvonit prostě, jo? Že ta touha pomoci není touha pomoct mi, ale je to touha po moci nade mnou. Tečka. Hotové. Vyřízené. Jo, je to jeho program, je to jeho prostě
problém a je na mě, jestli se na něho nahačkuju na ten program, chytím se, proto si energie vždycky vlastně přivede lidi, kteří jako nějakým způsobem toto dělají, tak si přivede energii lidí, kteří toto přijímají. Ta energie prostě jako funguje geniálně. Proto vlastně já už nepotřebuju jako řešit, jestli má přijít ten nebo onen, protože člověk, který na sobě chce pracovat sám, tak prostě přijde, protože tu energii pochopí. Uchopí si ji, ne v mysli, ale ucítí to intuitivně. Limbický mozek sepne a řekne, jo ty vole, já to vlastně zařídím sám. Jo, musím to udělat já. Kdo to udělá do prdele? Kdo se mnou usíná? Já. Kdo se mnou budí? Já. Kdo tam je? Je tam ještě někdo jiný? Ne. Je tam mojich několik já, emoční moje tělo, energetické moje tělo, funkční moje fyzické tělo, nebo dysfunkční. A všechny tyto, včetně vnitřního těla, toho něčeho, co mám prostě, říká se tomu vnitřní muž, žena a dítě, jo, které utváří ten celek, který jako pořád naše mysl dehonestuje, že nejsme celý, že prostě nám něco chybí, pořád proto máme tu touhu po té dokonalosti, abychom prostě jako tu díru zalepili a když tam chybí ještě ta sebeláska, tak tam ještě doplníme tu sladkost, že nebo to cigáro, nebo ten chlast, že nebo prostě sex, nebo další prostě segmenty, cukr prostě a tak dále a myslíme si jako, že tady toto nám pomůže, jo, akorát to umocní dopaminové centrum, udělá to střík, jo, a potom tady se šup dolů, že já zase potřebuju na tu lanovku a a už se vezu, jo, takže pojďme jednoduše selsky uvažovat nad tím, jak si pomoct z tady toho kolotoče šílenství nevědomého růstu do rovnováhy, do homeostáze, návrat k normálnosti, jednoduchosti a aplikaci. Takže proto vám ještě jednou sdílnu tu techniku, ať si to tady prostě můžete najít. Já to tam ještě najdu tak, ať to tam tady je. Takže nádech malý, výdech, sepnu nos na 2 až 5 sekund a pustím a nadechnu. Musím nadechnout po tom, co ho pustím, abych vdechl vlastně ten oxid dusnatý, svůj vlastní. Normálně vlastně dodýchám 10 až 15 sekund a toto budu opakovat, říkám minimálně 3-4 minutky, ideálně těch 10 minut, kdy se spínají navíc ty paměťové stopy toho mozku a on to potom bere za své daleko lépe. Když si uvědomím, že toto všechno je pravda a jelikož se jedná o chemické reakce, tak ano, je to pravda. Silní astmatici by měli mít svá ústa zavřená celý den i celou noc a samozřejmě je to věc, které v tento moment spousta přistoupí způsobem, kdy to ale nejde. Já nemůžu dýchat nosem, já mám prostě jenom tu pusu. Ano, je to pravda, u spoustu lidí je ta situace taková, že už ten nos ani je tak zdevastovaný, že už ho nejde ani používat. Tak je nutno prostě nějakým způsobem pomalu, ale jistě i v té mysli připustit, že je to možné a začít se o to snažit. Prostě tu pusu přivřít a začít pomalu. Žádný prostě vysoký stres. Pomalu. Být na sebe hodný. Hodný. Nenáročný. Prostě pomalu. Je to cesta. V momentě, ještě jednou, jak říkám, že je důležité úkolem provádět více malých zádrží dlouhých, třeba jenom 2 až 3 vteřiny, pokud by těch 5 vteřin bylo moc. Jo? Takže méně je více. Méně je více. Ještě jednou zopakuju tedy na závěr. V případě, že by kdokoliv chtěl nějakým způsobem, a to se týká fakt příštího roku ještě jednou, jo, individuálně nějaké věci, jako eventuálně domluvit, jako můžeme, ale je to už fakt strašně málo, ale v příštím roce se potom určitě budou utvářet prostě ty skupiny, tak je možné se nějakým způsobem i tady projevit a já to potom se budu snažit dohledat a kdo bude chtít, tak potom do těch miniskupin bude moct nějak naskočit, až se budou realizovat, ale jako opravdu to letos už nebude. Tak, dotazy. Jo, člověk často potřebuje nemoc, aby se ve svém životě posunul. Jo, tak jako nemoc není nic jiného než nemoc, neschopnost vlastně tu situaci řešit. Proto jenom připustím tu možnost, že můžu, místo toho nemůžu a zvrátím, jo, ten systém. Můžete mi poradit, jak na sebelásku a zhubnutí. Za rok jsem přibrala 15 kg, začínám s vámi dýcháním a přeju si se dopracovat dál. Děkuji. Je to, Jaroslavo, je to v podstatě jednoduché. My máme na našich stránkách 5pz.cz, je tam komplexní celkový program na zhubnutí,
ve smyslu 21 dnů práce se sebou. Je to v části poskytují, nebo si můžete najít vlastně, já to tu můžu dohledat, pz.cz, to myslím, tak to, jo. To tam. Sdílno, jestli mi to podaří. Nevím. Karta. Aha, karta pro lidi, ještě tady. To je asi. Jo. Jo, na stránce 5pz.cz/zhubnu. 5pz.cz/zhubnu. Tak tady vlastně najdete veškeré vlastně informace o tom, jak to bylo u mě, jakým způsobem si s tím vlastně poradit, co v tom programu je, jak to funguje, jaké vlastně workshopy tam najdete, jakým způsobem se sebou pracovat funkčně tak, aby to nějakým způsobem pomohlo tomu, čemu má. Jo? Takže 5pz.cz/zhubnu, tam to najdete v souvislostech a tak dále, jo? Protože není možno se věnovat fakt všemu a už se dívám, že máme hodinu 20, to je prostě úplně jako mimo, jako, je to prostě moc. Alena Homolková, pomůže při chopn, samozřejmě, jo, chronická prostě obstrukční plicní nemoc je součást dysfunkčního dýchání a je to jedna ze základních vlastně prací butik o dýchání k tomu, aby vlastně zamezilo těmto problémům. Stejně tak jako arytmie. Arytmie dá se ovlivnit dechem, jelikož ovlivňuje, ještě jednou, znovu opakuju, práce se srdečním tepem souvisí s prací na vašem dechu. Jestliže někdo říká, že máte pravidelný srdeční tep, nezávislý na vašem dýchání, tak jste nemocný. Váš rytmus vašeho srdce, vaše tepová frekvence souvisí s vaším dechem. Pokud se nadechnu, moje srdíčko začne být rychleji. Pokud vydechnu, začne být pomaleji. Je to jednoduchá reaktivnost na to, že můj nádech způsobuje aktivitu, tedy spíná nervovou část sympatiku, aktivního já, a výdech způsobuje pasivitu, relaxaci. Proto způsobuje snížení srdečního tepu. Proto určité dechové techniky, když je použiju, tak způsobí snížení srdečního tepu až o polovinu, takže z nějakých 80 na 40, jo, během pár dechů určitého typu. Je nutno začít chápat, že arytmie je jenom prostě způsobena tím, že nějakým způsobem krev a práce orgánů jako celku nefunguje ve prospěch vašeho srdíčka a srdíčko potom nefunguje ve prospěch těch orgánů a toho celku jako takového. Nositelem informace je krev. Kvalita krve spočívá v kvalitě dýchání. Jednoduchý systém, který vlastně pomaličku začne měnit. A to není, že prostě přijde jako nějaký kouzelník. Je to práce. Měníte ten dech a ten dech postupně vlastně mění vás. Je to jednoduchý postup, který ale jako sebou nese samozřejmě tu práci sebe samých. Tak. Takže to je asi, nevím, jestli jsem to něco nepřehlédl, ale myslím, že ne. Tak. Edita Dubová má, žeru ten ostravský dialekt. Jo, super, díky. Jo, prostě, já nebudu jiný. Můj děda byl horník, byl to nejupřímnější, naprosto neskutečný člověk, kterého si vážím nejvíce prostě jako co se týče přínosu do mého života jako dítěte, protože jsem tam trávil spoustu času a jeho upřímnost, jeho ryzost v jeho projevu a v komunikaci, v otevřené komunikaci mi otevřela oči v tom, jakým způsobem je možno fungovat. Moje mysl to potom na dlouhou dobu upozadila a řekla mi, že to prostě bude jinak. Ale naštěstí se mi stalo v životě něco hrozného, co mi otevřelo oči a vrátilo mě prostě k tomu dědovi zpátky a k tomu, že prostě ta přirozenost a to, že si už nemusí člověk hrát na nic, že může odložit ty posrané masky a nemusí se bát říct do prdele, jenom prostě proto, že by to někomu mohlo vadit, tak prostě otevírá možnosti, jak žít přirozeně, ve volnosti a bez programu s názvem Ohledy. Jo, prostě jsou to krásné věci, které rozvolní toho člověka zevnitř. A ta vnitřní svoboda, proto jsem to i dneska na tom vlastně osobním profilu na Facebooku psal, ta vnitřní svoboda, pokud prostě ji v sobě člověk objeví, a ten lad a ten vnitřní klid tam prostě přijde postupně sám a skrze vlastní dech
není jednodušší cesty než dech a studená voda. Obojí je zadáčo, obojí prostě jako stejně dělám, obojí mě nijak časově nedehonestuje a proto, když s tím začnu pracovat funkčně, tak mi to otevře nové možnosti mého vlastního života. Já vám děkuju za dnešní. Já jsem věděl, že to prostě bude další, protože dneska jako fakt to vysílání je přelomové. Je to věc, která prostě jako u spousty lidí může, pokud začnou uchopovat ten vlastní život funkčně a ve vlastní aplikaci může změnit mnohé, mnohé. Takže vám děkuji za dnešní večer. Tady se dívám. Aha, tak tu byly dotazy. Akorát, že ten systém to nestíhal prostě natahovat, takže to uděláme jednoduše. Já vám na ně odpovím prostě posléze, vždycky k tomu dotazu tam prostě napíšu nějakou odpověď přímo. Jo, tak to uděláme, to prostě jako bude asi snažší, protože přece jenom že 9 hodin, máme za sebou hoďku a půl. Takže tak, no, takže pracujte prostě, fungujte, aktivně, aplikačně se sobě věnujte, ale nebuďte k sobě krutí. Buďte k sobě ohleduplní a hodní, když se vám něco nepovede, tak řeknete, jo, super, ty blaho, teď jsem si všiml, že prostě se mi to nepovedlo, ale už vím, zvědomil jsem si to a to je to důležité. Změním to a začnu znovu a znovu a znovu. Důležitý je, a rozdíl mezi tím, kdo ve svém životě vyhraje a kdo prohraje je, že vyhraje ten, kdo se nikdy nevzdá. Nikdy. Jo, jako nevzdá se prostě jako sebe. Ve smyslu to je, že to stojí za to. Jo, nevyprdnu se na sebe prostě v tom životě. To prostě je potom fajn. Takže krásný večer. Nezapomeňte, že je radost dělat radost. Tak je dělejte sobě a potom z toho přebytku, až ten život se prostě promění, můžete dávat i dál. A to je to kouzlo. Pošleme si to prostě dál. Poslat radost dál prostě jako i ve zdraví a funkčnosti prostě není nic krásnějšího, než mít možnost toto v životě začít realizovat. Pěkný večer.